Tak ahoj, já vás všechny zdravím. Přišel den D a já mám tady první, historicky pro mě, první odhozový pruty. Nikdy jsem žádný odhozový pruty neměl, respektive měl jsem takový poloodhozový od Sportexu, ty FBCčka, 3,80, ale byly to 3 libry. A tohle je prut od Sportexu. Jmenuje se to Revolt a má to 13 feetů, tudíž 3,90 tuším a 3,75 libry. Má to 50kový oko a je to takovej pěkný tuší prut, sedmihranej. Objednal jsem si to od kluků Scar Brothers, takže tímto jako děkuji za objednávku a za brzké doručení dělen z těch nádherných klacků. No já bych se vám pokusil ukázat teďko, jak ty pruty vypadají. Nevím, jak moc dobře to bude vidět, protože s tím světlem je to takový všelijaký. A naladím na to ty nový navijáčky, které jste viděli v předešlém videu. Tak zkusím to dát dohromady. Jdu na to. Musím ty pruty ukázat i v detailu. Teda je to kus klacku, jo. Je to nádherný. Musím to ukázat i v detailu. No úplně úžasný. Takže abyste taky viděli, nevím sice, jak to bude dobře vidět. Tadyhle je krásně vidět takový kostičkovaný blank. Sedlo navijáku Fuji. Tady je hezky vidět, jak vypadá ten sedmihranný blank. Je to heptakor, nebo nevím, jestli se to tak přesně jako čte. 13 feetů, 3,75 libry. A já jsem tyhle ty pruty volil nejen z toho důvodu, že se mi líbí jako odhozový, ale abych to naladil i trošku k těm novým navijákům. Jo. Protože ono to má takovýhle krásný červený oplety. Tadyhle se mi moc líbila tyhle ta červená matička na dotahování toho sedla. Úplně úžasný. Krásně cítit, jak je ten prut hranatý. Jo. To samý ten druhý díl. A koukám, že se mi to sotva vejde do těch uší. Jo, to je druhý díl toho prutu. Nevím, jak moc to bude vidět na té kameře, asi moc ne, ale takhle prostě v prstech je to nádherně hranatý. Jo, hezký oplety. Tak jo, no, jdu to nějak sesadit. Musím teda říct, že je to kus prutu, jo. Je to materiál, je to fakt dílka. Tak, tadyhle si s tím pohraju trošku s tím bočkem. Jsem podcenil, jako vždycky nemám žádný nožejk. Dobrý.
ještě sundat cedulku z Protex. A gumičku tam nechám. No, tadyhle už mám prut. Tadyhle už mám prut v celý kráse. Ještě jednou můžu takhle ukázat před kamerou. Jo, i vlastně ten konec toho prutu, krásný červený oplety. Krásný blank, tady to přechází z toho křížového na takovej kroužkovej. Nevím, jak to v tom videu bude vidět, ale snad to tam nějak vidět bude. No. Tak jo. Takovýhle stroje už si samozřejmě zasloužej. Takhle krásný pruty. S těma navijákama už jsme byli s kasou na Vlkově. Musím říct, že teda naviják je tohleto úplně luxusní. Krásně se s tím hází kolnická cívka. Teď na tom mám aktuálně namotanou 28 na tomhle. Pak mám ještě dvě cívky s 25 s černým Techniem. Tohle je taky Technium, ale ten Invisitech, nebo jak se to jmenuje. Tak uvidíme, jak to tam bude sedět. No. No já myslím, že to vypadá nádherně teda. Když už ty ryby neberou, tak rybář nebo uživatel toho prutu nebo toho náčiní, tak by měl mít z toho nějakou radost, si myslím, jo. Když už člověk u té vody sedí, tak ať je aspoň na co se dívat. A myslím si, že jako v případě tohohle složení se to opravdu daří. Není to nějak, že bych se tím chtěl chlubit, jenom se prostě chci s váma podělit o to, že to je moc hezký, no. Nebo aspoň mně se to líbí. Tak doufám, že najdu i nějaký příznivce, kterým se bude líbit totéž. Opravdu je to nádhera. Je to sladěný teda úplně luxusně. Všet nějaký extra daleký hody, protože jsem na malinkém rybníčku tady, takže to bych asi přehodil. Ale zkusím to obout. Zkusím tam udělat nějaký návazec. Do té vody to hodím. A zkusím si vytáhnout aspoň malinkýho kapra na tenhle ten prut. Takže držte palce, ať se něco povede. A přeju vám všem, ať to pořádně jezdí. Čus. Pěkně srovnat, tak to je ončo. Úplně první nához s tímhle prutem. Nebudu to nějak hrotit. Tady není ani moc místa teda.
Wow. Tak jsem to musel trošku přibrzdit. Tak to je materiál. Prostě tady se nemůžu rozmáchnout. Tady opravdu ne. Ten druhý si zkusím jen tak jako cvičně odhodit. Jo, ten je v pohodě. Cvičný odhoz. Je, tak to musím zabrzdit. To jsem viděl, že by to letělo fakt daleko. To by letělo fakt daleko teda. A to jsem se do toho vůbec neopřelil. Tak to je materiál, ty blázne. To je materiál. Ty vole. Tak to je velký materiál. Teď jsem se fakt bál, aby to nepřeletělo až někam tamhle pryč. Tak to je pecka. Jsem nadšenej. Fakt luxus. S 28. Žádný velký upření. Tyjo, tak to je pecka teda. Super. Takže ještě jednou z detailu hezky. Je to nářez. Je to nářez. Po 5 minutách první pípanec na nový pruty. Krásný boj, krásná zdolávačka. Super.